já jsem nenatáčel, můžeš mi to říct ještě jednou s těma příbuznýma? Jsi říkal, že máš v Praze příbuzný? No. Mám, no. A jedeš teda za nima? Zkusíš to u nich? No, právě, že takhle, víš, že to dělám, aha, tak ty už jedeš, tak ty už to jedeš. Už to jedeš. Jo. Ale já si fakt nedělám srandu. No, já... Když mě vezmou i policajti, mě to jedno. I policajti jsou ti jedno? Ano. A co když tě zavřou? Nezavřou mě. Ne? Ne, já se nebojím. Já z toho nemám strach. Takže ty to potřebuješ, aby si měl, že jo? Peníze? Za Ne, to. To vůbec ne. No, To vůbec ne. Petře, vem to, že mě vidíš teď jako bezdomovce, třeba, jo? No, tak jako... Seš vlastně bezdomovec, ne? Ano. Ale jsem Kadlec, Seš Pavel Kadlec. jsem člověk, mám i tuto, to byla moje máma. Jo? A tátu tam nemáš? Ne, tátu jsem nikdy nepoznal. Ne? Tátu jsem nikdy nepoznal. Počkej. Já si na to musím zaostřit. Ty darebáku, ty. Co tady pomyslíš ty? Lumpe. Ale já jsem byl voják a jsem pořád voják. Koukám. No? Já jako jenom z čeho strach, víš? Jasně. Tak. A čím seš teda? Ty jsi říkal, že jsi vyučený horník, vy? A můžeš mi to říct takhle, jakože říct to vlastníma slovama? No. Jsme v Berouně. Ale nikde nevidím nápis. To nevadí. Tady, nástupiště. Jo, nástupiště. No a víš, že tohle to? Pantograf. Pantograf. No. Myslíš ten vlak? Vedle nás? Tady bývaly to vlaky. A teď jsou to nový. A já ti řeknu, že já jsem natáčel z Divočou zemi. Jo, no. V úterý, viď? Ty jsi říkal, že jsi z úterý. Tam se to u nás natáčelo z Divočá země. V Plzni. Víš, co jsem... Tam se natáčel snad jenom disco příběh, ne? V Plzni. Ne, taky. To bylo kdysi za komunistů, ale ještě řeknu, že se tam natáčelo ještě ten lepší film. Já jsem tam dělal Koloťuka. Koloťuka? Jo? Víš, co znamená Koloťuk? No to je ten, co chodí a ťuká do kol, ne? Než se rozjede vlak, tak ano, chodí a oťukává kola. Jak se jmenoval ten seriál? Nevím. Vyprávěj, no jasně, tam se hrál Koloťuka. A tam se... A já to natáčel tady. Fakt? V Plzni, ano. A to není tak dlouho, co se to točilo, ne? A já to přiznám, ale. Opravdu. Jestli mi to někdo nepřizná, ale já to přiznám. Opravdu jsem to natáčel. Já jsem si nechal udělat i fousy, všechno. A dostal jsi za to něco? To víš, jo. Jo, dostal jsi zaplaceno normálně. To víš, jo. A když jsme byli, on byl horkou krávat, a my jsme byli ve vaťákách. Jo. Jo. Ale fakt, jasně. Cože? Kde budeš spát? Kde budeš spát? Kde budu spát? V Praze u kámoše. Proč se ptáš? No. Že já taky nevím, kde budu spát. Já budu jezdit
do rána. A když jsi říkal, že to máš ty známý, ne? V Praze. Že to zkusím, je najít. Ne, ale fakt, mám. Jenom kvůli tomu jsem přijel. Hele, ale na Smíchově je ubytovna, mám ten dojem asi za 20. Za 20. Myslím, že jo, že mi to tuhle říkal nějaký cikán na Hlaváku. Ale nevím, jestli tam nezavírají třeba ve 8 nebo tak nějak. No ale nesmíš být nalitej. Charita. Jo. No. Počkej, ale Jak to později, ta charita. Tak si třeba vystřízlivěl, ne, po cestě. Že už to z tebe nemusí tolik táhnout. Já mám chci dát. Dal by si jo. A co piješ? Co rád piješ? Víno. Je to? Jo. To je strašná drzost, neměli byste drobný za 1000 korun. Bohužel ne, jsem to rozpustil. Takže já si fakt děti preju, to dostanu to. To jo. Škoda, že jsem ji nenatočil. To byl dobrý vstup, tyjo. To bylo dobrý, ne? Takový dramatický zvrat, tyjo. Ne, ale co ty řekl? Nemáte drobný... Jestli nemám drobný za 1000, no. Dobrá halus, prý. To si děláš fakt jako srandu? Nedělám si srandu, myslím to vážně. Fakt? A co? Pak když se někde potkáme, tak co? Tak co? No, jestli někde to vidím, to nebo ne? No, já si myslím, že bys to někde klidně vidět mohl, že když se potkáme někde, No. takže že to určitě uvidíš, že ti to ukážu. Bych vzal třeba počítač s sebou, víš, a tam by se to dalo na tom promítnout. Tak chvilku počkej, je to strom, já se jdu zapálit. Zapálit, jo, jako na vítězství. Ne, já se jdu A hajzlík. Takže to půjde. No, bez problémů. No, takže se, do té Prahy dostaneme. Paráda. Tak jo, zatím to nech. Just a foreign to sorry and the land oceán. A my čekali jaro a nad tím přišel mráz. Nastal šivou zimu, nepoznal nikdo z nás. Ze šíbry vlaků se stál si pasní a vájence sílí podle kledový. Zahraj, no. Já to umím. Jo, kde ji mám? Kde ji mám? Co ne? V bundě možná. Co? V bundě možná. To ne. Jo! Je tam? Cože? To ne, že jsi mi ztratil. Když jsi ji ještě před chvilkou měl. Ne. Tady. Kde to harmoniku mám? Říkám se, podívej do toho konga. Určitě tam bude. Nebo pod ním třeba. Hele, jsem ji možná slyšel. Tohle. Když jsi mi ztratil, tak to nejde.
Výborný. Už jsem myslel, že se záhadně vytratila někam. To bylo opravdu... Nepodezíral jsi mě, že jsem tě jí ukras třeba? Ne, to ne. Ne? Mě to teď napadlo, to. Jako nepodezříval, to prostě neště mě. Ne, v pohodě, tak jako... Mě to jenom tak napadlo, viď, taková legrace. Jedu, jo? Jaká ta harmonika? Jak se jmenuje? Je značková. Jack Daniels. Ano. Jack Daniels, tak no. A kde jsi ji vzal? Kde Já jsi... ji nevzal, já jsem si koupil kdysi. Jo? Ano. Takže ty mi tady fakt pomůžeš? Co to? Petře, ty mi fakt pomůžeš tady v tom? V čem? No, že si mi to natočíš a tohle? Že mi pomůžeš tady v tom? Počkej, ale v čem máš na mysli? Já nevím. V čem ti můžu pomoct? Povídej, co pro to můžu udělat? Výměnou Ne, nic. za tohle. Nic. Ty jsi říkal, že nic po nikom nevyžaduješ, ne? Jo, ale víš, co jako myslím? Jo, že teď si mi začal tuto, že se ti to líbím, nebo jak? No jasně, Fakt? jo. A právě já bych jako... A když to někde dáš, tak potom mi dej to vědět a... Já nevím, jestli to budu někam dávat. To spíš mě tak jako spontánně napadlo, že by to mohla být zajímavá zkušenost si s tebou promluvit a nechat přitom běžet kameru. Jo. To už jsme jde? Já bych řekl, že už jsme skoro v Praze. Jo. Skoro bych řekl, že jo. Tak, co si říkáš ještě teda? Ještě třeba No jo. tenkrát na západě ještě třeba. Vinetuva, to jsme hráli. Vinetuva už jsme taky hráli. Moment, ale co chceš ještě? Třeba z pohádky, třeba. Z pohádky, no. Z filmu. Jo, třeba. Tuto. Z filmu. Tyko. Ne. A já ti zero. Stánky. To je moje nejlepší písnička. Tak jo. Zalíli svět, mají na duši lásky, tak málo je, malé lásky, ztracená víra, hrozby už nepozbírá. A zítra ráno v 5 mě ke zdi postaví, já vzpomenu si teď, dám vodku na zdraví, potom pásku strhnu si, podívám se na nebe, má lásko vzpomenu si na tebe. Jak jsem žil, taky jak si to prožiju. Má lásko. Víš to?